Ahoj, vítejte všichni u dnešního videa se zajímavostmi ze světa dráčků. Já tady mám dnes připravený rodiče, což vám může napovědět, že to bude o mláďátkách. Dneska jsme u linie oranža, samička je tangerina, sameček je Green Tangerine. Určitě co první můžete si všimnout toho rozdílu ve vybarvení. U samičky je dost velký jakoby projev i v kresbě. Sameček je bez kresby, má kresbu jenom na ocase. Já vám samičku otevřu, ať máte možnost si ji pěkněji prohlídnout, protože ona nejenom, že teď teda jde do sfleku, tak není úplně výrazná v té barvě. No teď nám začne utíkat. Ty nůžko, zůstaň tam. Můžete si všimnout, i na hlavičce má takový bílý šupinky. Ona dole cítí trošku toho samečka, takže bude trošičku divočí, tak jenom jakože v rychlosti. Chystá se do sfleku, proto ty bílý šupinky na tom těličku. Řekla bych, že tak jako 3-4 dny a svlíkne se. Jinak, jak už tady u ní vidíte, ona není úplně tak krásně oranžová jako sameček. Má to vybarvení takový odlišný, v tom jsou právě ty tangerinci úchvatní, že to není nikdy tak stejný, jak třeba u jiných mutací. Ona má krásně podél páteře, ty oranžové pásy, s tím, že vlastně takhle ten kořen ocasu má tak jako hodně do oranžové. Jinak ji tam vystupuje krásně, jakoby i ta žlutá barva, ten podklad, jo, od hlavičky vlastně přes páteř a takhle mírně na těch bocích. Já už zavřu. Teď nám tady, samozřejmě bych vám ukázala víc, ale oni tím, jak se jsou vedle sebe a cítí jeden druhýho, tak to nikdy není o tom, že zůstanou v klidu. Teď vám v krátkosti ukážu samečka. Samičku dáme stranou. Tak. No. Sameček, jak už jsem říkala, Green Tangerine. Tady vidíte jeho nádherně oranžový vybarvení. On je bez kresby, jenom na ocásku. Má vlastně na té špičce takovej pozůstatek toho černého pigmentu a vlastně černobílá kresba mu tam zůstala. Jinak kompletně pruhy, který na sobě měl při vylíhnutí, se zatáhly a vlastně celý takhle nabral do té oranžové krásné barvy si té. Doufám, že to na tom videu vidíte, ono většinou to video prostě ty barvy žere a bere to. Nebudeme ho nechávat nějak moc dlouho otevřenýho, protože samozřejmě bych vám k němu ráda jakoby řekla víc nebo ukázala víc, ale oni prostě jak jsou rozdivočení, tak to nikdy nedělá moc dobrotu. Tak a teď vám ukážu mláďátka. Jenom si je tady musím trošičku pokusím se je předělat tady do toho malého boxíku. Tak mě dejte chvilku. Já je nikdy nechci jakoby předávat tak nějak moc narychlo. Tak. Teď máme možnost trošičku. Záměrně jsem je dneska vzala takhle, jakoby, že vám je ukážu postupně, protože jsou každá v jiném domečku. Tady máte možnost vidět mladší samičku. Ta se vylíhla po 70 dnech. Ještě nemá za sebou první svlek. Teprve ten svlek proběhne, myslím si, že zítra nebo pozítří, uvidíme, jak rychle to bude. Můžete si všimnout
že má krásný tmavý pruhy na sobě, takže je tam taková trošičku i předpoklad toho, že se může krásně vybarvit do oranžové. Zatím samozřejmě všechno je v takovým tom stavu čekání. Dám ho takhle stranou a ukážu vám druhou, starší. Ta je zase tady schovaná. Oni každá obydlují svůj vlastní domeček. Co je vám na první pohled tak jako nápadný, je odlišnost té kresbě. Oni byť jsou úplně stejná mutace, geneticky. Obě jsou tanžerinky se stejnými hety a se stejným dalším zápisem, ale mají prostě každá jinou kresbu. Tady ta je starší, má tu kresbu takovou rozbitou. Můžete si všimnout i jiné kresby jakoby na ocásku. Ona už má po prvním svleku. Začíná na ní být zářivější ta prozatím teda žlutá barva. Ale už když se na ní podíváme pozorněji, tak vlastně už je vidět tady z boku na ocásku, že vlastně tam nabírá malinko toho oranžového zbarvení. Co mám tak vypozorovaný, tady z toho spojení už jsme měli několik mláďátek a vždycky je to o tom, že ne každý je úplně krásně vybarvený. Jo? Vždycky je tam, prostě to je tak vždycky, jako jo, že ne vždycky je úplně krásný projev oranžády. Jo, vždycky je to prostě takový buď a nebo, buď bude krásný, nebo bude světlejší. Ale tady u těch mláďat vlastně, co je vlastně tady z toho spojení té samičky a toho samce, tak většinou jakoby, ještě úplně neumím říct, jaký to mládě bude vybarvený. Jo, tady se mně nějak extra nestává, jako že by tam byl nějaký hned ten wow efekt po tom prvním sleku. Jo, ale každopádně můžete vidět, že ta žlutá na ní krásně vystoupla, že je taková zářivější oproti tady té druhé, jo, té mladší. A hlavně rozlišně jsou v té kresbě. No. Takže to by byly dnešní miminka. Na představu zase pro změnu oranžáda, jak se tomu všeobecně říká. Ještě co bych vám tak řekla. U nich v projevu nejsou žádný další geny. Takže očička klasický s viditelnou zorničkou. Ještě úplně nevíme ani jak moc se ta jejich tady to vybarvení, které teď mají, jo, tady ten vzhled, ještě úplně nevíme, jak moc se změní, jestli jim zůstane na těle nějaká kresba, nebo jestli se úplně zatáhne. Jo, to je vždycky takovej ten jejich proces při tom celkovém vybarvování. Může zůstat, nemusí. Jo, říkám, někdy tam nějaká ta kresba zůstane, tak jak třeba u samičky, a někdy se to úplně zatáhne, tak jako samečka. Jo, teď je to prostě očekání a uvidíme, co nám přinesou další sleky. Takže pro dnešek a pro dnešní představení by to asi bylo všechno. Jedem zase zpátky, ať se můžu jít v klidu pěkně nahřívat. No a já se na vás budu těšit zase při nějakým dalším videjku. A nebo potom při update videu vlastně, až budu mít po více svlecích, tak vám je samozřejmě zase ukážu, abyste měli možnost vidět, jak se poměnili. Takže jo, tak se mějte krásně a já se budu těšit zase příště. Ahoj!